Takže my jsme zpátky s touhle nádhernou soutěží Tipsport Premier League 2020. Máme za sebou první zápas, který vyhrál Michal Šmejda 6-5 nad Pavlem Jirkalem. Pořádné drama hned na začátek. No a my hned přistupujeme k zápasu číslo 2, který spolu budou hrát dva Davidové, David Rossi a David Písek. Chce se nám hoši ukázat. Tenhle přenos budeme vysílat z Bousova a také z Úsobrna. Pozor, nemá to nic společného s Brnem. Jak se cítíte před svým prvním zápasem, David Rossi? Já padám na kasu trochu nervózní. Dobře, co dá očekávat. A David Písek? Já nejsem vůbec nervózní. Cítím se skvěle. Tak to je moc dobře. Tak hoši, máte v tuhletu chvíli tři šipky na rozhození a ve chvíli, kdy ty šipky odhodíte, můžete je hodit i najednou, tak potom už budeme házet na střed. Okay. Tak jako první bude na střed házet David Rossi. Outside. Okay, outside. Takže do zápasu bude začínat David Rossi. Game on. Hezké vidíme. Pěkná ruka. Pět. Okay, five scores. Okay, 60. Okay, 41. Okay, 26. Třicet čtyři, OK. Ano. 34. 100. OK, 100. 58. Okay, 58. 58. Okay, 58. 118. Okay, 118. 59. Okay. 59. 100. Okay, 100. 45. Okay, 45. 85. Okay, 85. 85. Okay, 85. 20.
OK, 20. OK, 44. No score. OK, no score. Zavřeno třetí šipkou. OK, game shot. Zavřeno třetí šipkou. David Písek za zápasu 1-0 pro Davida Píska. Do druhého legu začíná David Písek. Game on. OK, 26. OK, 66. OK, 66. 140. OK, 140. OK, 140. 45. OK, 45. 85. OK, 85. 40. OK, 140. 95. OK, 95. 87. OK, 87. 42. OK, 42. 3. šipem. OK, game shot, zavřeno třetí šipkou, stav zápasu 2-0 pro Davida Píska. Do třetího legu začíná David Rossi, game on. OK, 96. 140. OK, 140. 13. OK, 13. 26. OK, 26. 140. OK, 140.
58. OK. 58. OK, 45. 125. OK, 125. Ještě jednou. 80 hozeno. To je pro Ferry. Promiň, 80. Aha, pardon, výborně. Tak jsem slyšel 180. Takže máme první pětistovku. Máme první pětistovku, děkujeme Davidovi. Zavřeno třetím. OK, game shot, zavřeno třetí šipkou, stav zápasu 3-0 pro Davida Píska. Do čtvrtého legu začíná David Písek. Game on. Stop. OK, 100. Okay, 40. Should have stopped. Okay, 60. You had to start soon. Okay, 98. 60. OK, 60. 41. OK, 41. 96. OK, 96. 60. OK, 60. 90. OK, 90. 43. O, okay. Pardon, 41. 41. 41. OK, 41. 100. 34. OK, 34. 57. OK, 57.
první šíp. OK, game shot, zavřeno první šipkou, stav zápasu 4-0 pro Davida Píska, do pátého legu začíná David Rossi, game on. OK, 58. Okay, 140. 60. Okay, 60. 180. Okay, nádherný 180. Jdeme Davidovi za druhou pětistovku na charitu. 85. OK, 85. 52. OK, 52. 45. OK, 45. Okay, 93. Okay, 30. 3. šíp. Okay, game shot. Zavřeno třetí šipkou. Stav zápasu 5-0 pro Davida Píska. Do šestého legu bude začínat David Písek. Game on. 60. OK, 60. 28. OK, 28. 100. OK, 100. 43. OK, 43. 85. OK, 85. 30. OK, 30. 100. OK, 100. 58. OK, 58. 44. OK, 44. 100. OK, 100. 3. šíp. OK, game shot and the match. Zavřeno třetí šipkou 100+, 112. Vítězem zápasu se stává David Písek.
vyhrál 6-0. A to bude. Dejme gratulujeme a zároveň taky Davidovi Pískovi děkujeme za 280, který přinesli první 1000 do naší charity. No a nám už v tuhle chvíli nezbývá než představit další souboj a tím bude zápas mezi Ondřejem Kyselkou a Adamem Gamlasem, takže zhruba za 5 minut zase se na vás budeme těšit.